Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska je to za 40. týden těhotenství. Už jsme na konci a já bych vám chtěla povědět, jaký jsem měla týden. V úterý jsem měla na kontrolu k porodní asistence, která mi změřila ozvy miminka, normálně na těch klasicky na 20 minut. Bylo to naprosto v pořádku. Pak mi změřila tlak, zvážila mě. Od začátku těhotenství mám nějakých plus 7 kg. A tlak jsem měla taky naprosto ukázkovej, takže jsem byla za to ráda, že to je takhle v pohodě. A co se týče jakoby blížícího se termínu porodu, tak já přijmu jakoby termín, mám za 2 dny. A nějak jakoby, samozřejmě přeju si, aby už se jí chtělo na svět, už mám kolikrát fakt jakoby docela silný poslíčky, ale zároveň prostě se snažím respektovat čas toho miminka. A samozřejmě to fungování jakoby je náročný. Já teda se snažím vždycky doma jakoby něco dělat. Pravidelně chodíme s přítelem teďko na vánoční trhy. Já jsem zrovna dneska říkala, že teďko, když jak jsem těhotná, říkám, já určitě letos nestihnu ani vánoční trhy a opak je pravdou, tolikrát jako na vánoční trhy jsem tolikrát nebyla, jako jsme letos s přítelem, chodíme zhruba obden a vždycky to máme jako takový, jak to říct, jak kdyby takový rande, prostě jdeme, i když jsme spolu celý den, tak si tam zajdeme, dáme si svařáček, já si dám horký jabko, koupíme si něco dobrýho a vždycky si tam sedeme na takový lavice a pokecáme, je to hrozně, hrozně fajn. Takže jsem ráda, že se i jakoby takhle udržujeme. No a jinak jako, co se týče jakoby mojí fyzický pohody, tak je to docela dobrý. A je to tím, že si myslím, že mi kleslo břiško a ta malá mi tam jakoby přestala tolik tlačit. Takže už třeba to břicho tvrdne méně častěji a líp si i zvedám. Jinak, jak jsem říkala, tak poslíčky mám. Právě minulý týden to bylo takový, jakože jeden večer už jsem to měla fakt, jakože vždycky to mám tak, jakože mě bolí podbříšek jakoby při menstruaci a teďkon jsem to bylo vyloženě tak, že v takový té vlně, že mi nastupovala bolest a jakoby zvyšovalo se to a pak vlastně to zase odeznělo a bylo to, trvalo mi to asi tak hodinu a půl a už jsem se docela těšila, že by se mi to jakoby mohlo i začít třeba rozjíždět, ale pak to přišlo. Takže nic a já uvidím, no, když se malá rozhodne. Já bych samozřejmě chtěla být na Vánoce doma, ale jako co nadělám, no, když si ji prostě bude chtít v tu dobu, tak jako co, no, tak prostě pojedeme do nemocnice a uvítáme malou, no. Já se na to strašně těším. Nervózní nejsem vůbec, nemám vůbec strach. Což se nedá říct o mém okolí. A docela je to únavný prostě poslouchat to tady už měsíc v kuse, jako Ježišmarja, nepřinášíš náhodou a prostě je to takový, úplně nebaví na ty dotazy už odpovídat, no. Jinak ještě k tomu, jakoby, k tomu okolí, vím, že příští těhotenství to udělám určitě jinak. Když se mě někdo zeptá na termín porodu, tak řeknu třeba o měsíc delší datum, protože já vím, že to ty lidi nemyslí špatně, ale když mám 20krát denně odpovídat na dotazy typu tak co, už jakoby seš po termínu, viď, a už jako přinášíš, no, ono si jich furt nechce, viď, a to, a já vím, že to ty lidi myslí dobře, ale ono, když je to fakt 20krát za den, tak toto člověka už prostě nebaví. Takže tak, kočka mi teďko schodila rámeček ze stolu, tak se omlouvám na ten hluk. Takže to je tohle, no.
chtěla bych vám ukázat teďko jenom v prostřihu, jaký máme hezký vánoční trhy tady u nás. Takže se na... nic neděje, protože vlastně ono už jenom roste a děla se nezvětšuje, ani jenom už ubývá tý plodový vody. No a já si každý den prostě přeju, aby už to nastalo. Jsem taková nedočekavá, no, ale snažím se pořád respektovat ten její čas. Jinak, co se týče mi nějaký přípravy. Vím, že se na to připravuje úplně nedá, ale co se týče té přípravy, tak piju maliník, jím lněný semínko a cvičím s anibolem. To cvičení s anibolem necvičím každý den, nikdy se mi zatím nepovedlo, že bych cvičila dva dny po sobě, možná ty první dva dny úplně, že jsem cvičila dva dny po sobě, ale já to spíš nechávám tak, jakoby, jak se mi chce. A většinou to vychází tak jedno za tři dny. Ale jelikož mi to s tím anibolem jako docela jde, tak jakoby to nějak jako nehrotím, no. Já vím, že prostě spousta holek porodila bez toho a já jsem nacvičila už docela dost centimetrů, takže vím, jakoby mi šlo spíš o ten pocit, abych věděla, jakoby jak to tam jako dole je, no. Takže tak. Takže tak mimo, tak jo, to by bylo pro tenhle vlog všechno. Já vím, že už ty poslední vlogy jsou takový v uvozovkách o ničem, protože už se nic moc neděje, ale i tak doufám, že ty informace, co se týče jakoby mě, vás aspoň trošku zajímají. A já doufám, že už se příště neuvidíme. V tom smyslu, jakože vám už budu třeba točit vlog z porodnice. Ale ovšem to nemůžu říct, že? Takže tak. Mějte se hezky, užívejte si předvánoční čas a hlavně se nestresujte. Všechno v klídku a mějte se rádi. Ahoj!